při tom jsem nového videa, dneska půjdem trojit můj kámošku, teda 2 kámošky, doufám, že jsou ještě na serveru, jinak tohle video nevíde. Ukáž, já se podívám. Jo, jsou na serveru, takže to bude do... Počkej, ale oni zničili barák, takže si dáme nějaký, ať mě poznají nějaký černý outfit. Takže zde to celý smažám a uvidíme. To byl můj starý skin na hlavním účtě, ale... počkej. Ať to ani... A dám si tady to... Dám si tady z frontmana třeba. Tak. Teďka jsem černý jak uhlí, takže teďka už může jít do toho. Tak. No. A kde pak jsou? Jsou ještě na serveru? Jsou ještě na serveru. Ty pak by mohly být, když barák se zničili. Jo, počkat. Kde pak jsou? Kdyby nebyl... Nikde v apartmantu nemají. Tady jsou. Takže hoši, tak do mě vytvořit. Vy mají tady takovýhle barák a já vím, jak se tam dostat. Vím prostě, jak se tam dostat. Tady když projdete tady, takže tady by měla být někde sedačka, pokud si ten barák nepletu s nějakým jiným. No, ukáž, ne. Ale počkej, ale tady jsou schůdky, tady bych mohl nějak. Tak nemají zamčeno. Ale, tak jak to uděláme? Jak se tam dostaneme? Ale super, že jsme zničili. Takže do té doby, dokud to zamčeno. Počkej, tady by to mohlo jít nějak. Já si tady prorvu hlavu, ale to je jedno. Já si vybral docela dobrý barák. Yes, jsou tady. Já se schovám takhle? Ne, on to nejde. To se schovat. A tady. Já to teďka schválně zapnu třeba televizi a že se mě najdou. Tohle bude fakt dobrý prank. Tak, já bych říkala, že se nechci dostat nějak sám. Já bych tam, to by byla dobrá schovka. No, že bych, ne, takhle taky ne. Takhle. Já třeba, ne, já chci odemknout, já chci otevřít tady ty dveře. Počkej, takhle. Šel bych se tam podívat? Ne, tak kde pak by mohly být? Škoda, že já tady asi u toho nemám. Takže já tady nemůžu vidět kamery. Tady taky nejsou. Tak kde pak jsou? Já jsem tady v tom nevím, jak se to čte, Snapchatu prostě, je to říkají všichni, tak se jde schovat takhle sám. Já použiju takový wallhack jako a budu se dívat tady. Já nevím, jestli mě tady uvidí, ale ne, neuvidí, takže já mám dobrou schovku. Ale já to chci jít dopřímo. Sakra, kámoška mysl. Kdyby mi to šlo rozkliknout. Mě to nejde rozkliknout. Ale můžu zapnout větrák? Můžu. Jakou klimatizaci. Tady ukáž. Bude něco. Ale vysavač, tak jim zapnu. Vysavači zapnu a televizi. Ty nebyli tam?
No, to nejsem nápis. Jsem to vysvětlil. Já jsem si, že bude do... Já radši půjdu dolů. To jsem si, že nebudou. Já jsem si do kino. Super, tu se dělal nějaký film. Vezmím popcorn. No. Jo, to je dobrý nápad. Tady to... Snap. A poházíme jim tady popcorn. Co je furt? Snapy. Tak poházel jsem jim, tady ještě poházím, jestli můžu nějaký bramburky nebo něco takového. No nemůžu, tak jdu dál. A zapnu tady prášku. Jo, otevřu jim to tady, zasním tady. Co mají tady? Ne, oni to mají zamčený. Dobrý, nemají tam fáru, já bych byl takovou jednu věc za Robuxy, ale já vlastně nemám Robuxy, takže... Škoda. A tady by mohl být výtah, tady by se to přesně hodilo. Tady by se hodilo výtah. Tady by se prostě nějaký dobrý výtahek. No ale to by byl špatně. Hrozný. Tak já dostřelnu a schovám se někde. A zkusím je najít. To je dobrá zkuska, ne? Takhle. Tady bych měl skloný 24/7. Já tady nemůžu. Já jí tady zapnu sprchu. Ale počkej, že to moc. Já nevím, jestli si vůbec doma. Určitě, já jim pošlu zprávu. Jsem u vás doma. Send. Tak. Už to otevřela, jsem si to někde schovat. A tady se schovám. Můžu se schovat za vámi? Můžu. Jo, takováhle první. Taková, no, taková. Ale to získalo... Ne, oni to vymazali. No, to jsem... Zkusila počkat, jestli se napostavím jiný dál. Ne. Já jsem na serveru. Dneska náš cíl je vyhnat z serveru. Jinak to nekončí. Takže já zde spawnu fáro. To je sportovní. To je spawnu tohle. To je znají.
to vynález mám bratvo. Počkejte, já to jenom najdu. Tady to je, tohle. Tohle bude moje dopravní pouště. A tak už to je do černé. Ale počkej, to jsem berem, že má jaký počkej. Nebo takový počkej. Ještě jestli teď. Teďka už tam jde. Helipad. To je krásné. Helicopter, ne to? No, mají to tady. Takže já jsem stejně helikopter. To parkuje klapka. Takže můžeme to taky já. A teďka, hele, tamhle mají postel. Tam asi taky mluví. Jo, tam měl taky mluví. Asi měl někdo, kde to je postel? Ale vplavu, tam bude vana. Nebo strp. Jo, tam je sprch. Ale počkej, pokud by šlo, si tam... jak to udělat, Jezu, propadnu tam do podzemí. Jde tady. Ten house. Rychle, já to chtěla tady. Můj naviga jsou nejvíc. Tak, jdu relaxovat. Takhle připůjdem na YouTube. Okay. Monitor. Může být telefon. Žádný trolling. Já nevím, jestli mě, ale tak když se vám to chvíli, tak dejte like a u komentářů víte a dejte nejvíce lidem. No, sakra, vyhodili mě. No. Tak zkusím tam ještě jít jednou. No, jak je to malý to děcko a pomalý. Ale dneska je chci vyhnat ze serveru. Můžu do prače. Ale tady se schovám. Tady. Jestli mě tady nenajdou, doufám, že o tomhle neví. Dobrý, schoval jsem se. Jestli si mě teda nevšimli. On nevidím to kouli. Nevidí kouli. Ona je moc velká. Je moc přerostlá, nebo...
Tak jestli se vám tohle bude moc líbit, tak uděláme klidně z toho další díl. Dobrý, doufám, že jsem se schoval rychle. Že si mě nerozklikla a nedostanu ban. No výhoda, že tohle není jako Brookhaven, že když dostaneš ban, tak ten troller se sám může vrátit. Takže pro mě je to dobrý content. Tak abych jenom udělal jakože otevřu a rychle jdu sám. Yes. Teďka jenom čekat než to. Já bych chtěl... Tohle je dobrý trolling. Fakt musíme z toho udělat další díl. Já jim tady budu... Jen to tady budu... Sakra! Ne! Ne, sakra! Tak uděláme to do 50, dalšího bodu a jinak, a pak to ukonču, to video. Protože tady už jsme přes 10 minut a já chci. Nemám moc tak času až na editování. No doufám, že si toho ty vývojáři všimnou a že to nějak opraví. Naposledy. Do asi po 50. naposledy. No asi. Děláme zvonkohru. No, je to takhle vždycky furt trvá. To hra prostě. Teďka otevřou a půjdou se podívat ven. A já tam půjdu a oni si mě určitě nevšimnou. A když si mě všimnou, tak tohle video končí. Není to, jim to je asi jedno, tak já plán C nemám, nebo plán B. No a samozřejmě tady mají zamčeno a já už uvidím, nemám. Jak se nám dostat? Já bych se zvětšil, teďka už to uděláme hardcore, já se zvětším. A uvidíme. Vidíme? Dělej, přeskoč to, už to skrosy. No a moje zvonkohra nevyšla. A sakra, oni jsou asi na kameře. Když tady ta bliká. A tady ta na. A tady žádná ani není. Já to vyfotím. Ne, mě ne. Otočit kameru a takhle je trošku, ne, to víc nejde. A tady nějaká Joghock Smith Nipper. Budu se snažit, no ale to... Nepůjde to, protože mi tam stojí a... Ale za jistotu nic nedám. Počkej, on odjíždí, sakra. Já tam... Ale počkej, ale to se vyplatí, protože on byl třeba v obchodě, nebo kde to.
tak mi nemůžou dát ban. Takže já si jdu do svého vozítku, teď já to svou zpátky dát. Tak. Budeme si vybrat takhle. Já je objedu takhle. Jo, vidím jich na to, jak měli auto. To je zaroubit se. Jde a počínáme. Jo, tady je to. Jde to, že nic. Ale pokud tam necháme hele, tady zaparkuju svého páro. Bude takhle stolkovat přes okno. Takhle bude stolkovat. Tady je budu stolkovat. A si mě všimli. No, všimli si vydařit. Zapomněli, že já to, že místo není jedno. Takže tak. Počkej, doufám, že jsem jim to poslal. No. Tak já mám nápad. Ale stejně mají Teslu, to je hrozný auto. Kde to dáte? Jo, je to Tesla. Co pak můžu udělat, abych... Hele, já mám plán dobrý. Uděláme takzvaný picový auto. To normálně to bude jezdit v roce 2020, v roce 2080. Takovýhle picový auta. Ale kam pak to dát ještě? Nevím, na co na to řeknu, když tady dáme společníky. To bude, ne, to bude to bude, ne! A furt to nelízli. Prostě můj prostě to. Určitě, tak jako dal 100% toho. Ne, ono to nejde. Můžu zmančit, protože já chci jít do skřínky, ale prostě... Tak já půjdu do mikrovlnky. To je dobrý nápad. Aha, tak to jako nejde.
se zvětším. Jo, tak to se mi trošku. Tak, vezmu Coca-Colu. Aňa. Jdu mě ještě na úkrep. Byl mé auto. Tu hru by to asi podívám se asi. Pokud svazal byla a rád jako končí. Počkej, ale mají jiný, ne? Tady ten mě neměli. Uděláme to naposledy a to. A pokud se teďka pak smažou tady ten barák, tak to končí. Nechali otevřeno, no to je vždycky, vždycky. Jo, tak to byl, počkej, ne, odpěl se, ale vymazali to. Zastavili jsme měčku. Tak, like a čau.